ale že je za chodou, za vodičkou studenou, nedám ti pár ani jedinou. Obžínkový věnec i za sdělení, z kterého by měl bezesporu radost ministr zemědělství, že je splněno a sklizeno, ale ten patrně v době, kdy se takto slavily obžínky, neměl ještě zaveden svůj úřad a lidi v té době bezesporu se radovali z faktu, že se podařila úroda, z faktu, že se vzájemně mohli sejít. A je to v podstatě stejné jako my dneska. My se scházíme, abychom aspoň přes tento víkendový čas se radovali, abychom si užili něco příjemného a zajímavého. To, co v nehmotném kulturním dědictví lidstva díky souborům folklorních, ať už z Česka, z Moravy, a nakonec i z Polské republiky máme šanci dnes na vlastní oči vidět.